Skupina Nova uvádí... Sněženka a Růženka. Jsem trpaslík. Hnusný, lačný trpaslík. Dostanu vás. A pak. No a pak. Tě odvleču do své sluje. Co to máte? Potkali jsme posla. Dal nám pro tebe dopis, otče. Moje milá Sněženko, moje milá Růženko, až válka skončí, budu zase brzy u vás. Polínko! Pozor! Ruce pryč, nohy pryč, všecko pryč! Mami! Tak jak bylo na trhu? Bohužel nedobře. Lidé ve městě chudnou čím dál víc. Nemají peníze ani na růžový olej. Nevím, co si mám počít. Tak zkusíme se Sněženkou zítra štěstí my. A ty si můžeš odpočinout. Vy dvě? Beze mě? Proč ne? Vždyť jsme tam s tebou byli tolikrát. Prosím, mami. Ano, prosím. Dobrá. Aha.
Vyprávěj nám o otci. Jak postavil tuhle chaloupku? Jo. Váš otec byl ten nejodvážnější muž v celém království. Nebál se vůbec ničeho. Taky se nebojím. Jednoho dne objevil v lese velkou jeskyni. Ale v té jeskyni žil zlý skřet a chtěl vašeho otce oloupit. Protože trpaslíci jsou zlodějský a hádavý lid. Používají slova, ani je nechtějte znát. Jenže to si skřet vybral toho nepravého. Váš otec toho skřeta zahnal. A postavil tuhle chaloupku hned vedle jeskyni. A vedle místo branky vypěstoval nové keře. Aby dovnitř nemohl nikdo, kdo má zlé srdce. A co se stalo s tím trpaslíkem? Stekem praskl. Od té doby žádní skřeti nejsou. Vůbec žádní? Ani jediný. Hrozná hanba je to. Prach mizerná, hrozná hanba je to. Ach, jo, co je to? Hanba. No, tak nosáči, jaké jsou dva základní pilíře trpasličího štěstí? Vy zabedněnci, dva základní pilíře trpasličího štěstí jsou poklad a sluj. To se dá snadno zapamatovat, he? Poklad a sluj. A co máme my? My nemáme nic, ani ten zatracený poklad, ani všivou sluj. A to je hrozitánská hamba. A proto jeden z vás se laskavě zvedne, natře se svoje smradlavé půlky a půjde sehnat náš poklad a zatracenou sluj. Kdo se hlásí dobrovolně? Jste banda pihatých zbabělců, jste ostuda celého trpasličího stavu. Fajn. Zapomeňme na to. Kdo má dnes nádobí? Já. No, fajn. Jsi toho zproštěná, půjdeš sehnat poklad a sluj. Ale já... Mazej. To byla past. Spiknutí to bylo. Jasně, že to byla past. To by byl čertlužen. Čím jsi se na to nevykašlal? Teď se ženu poklad a sluj. Ale halo. Zde sluj? Tam poklad. A neloudejte se, slyšíte? Neboj, mami. Měli byste vyrazit časně za úsvitu. Cesta je daleká. Ano, máti. A kdo se bude vrchní skřet? Já. Šupin plný je můj vous, jako by mě někdo kous. Nechci vzít a nechci spát, chci se teď jen kupcem stát. Nádherný den, že? Je po válce, opět se koná trh. Zvedá se to. Obávám se, že ne. Že ne? A proč ne, Jakobe? Sýpky jsou prázdné, lid musí hladovět. Je to pravda? Může to tak být, když dovolíte výsosti. Proč mi nikdo nic neřekl? Co navrhujete, dvorní rado? Vaše výsosti, když se obilí tak zcela ad nulum substrahovat ráčilo, bude třeba solutio alternativa exemplírovat. Otče, situace je vážná.
Vyšli mě prosím s královskou pokladnicí nakoupit obilí a osivo. Ale výsosti, korunní poklad? To je nemyslitelné. Král bez pokladu, to je nemyslitelné. To je směšné. A zatím lid zemře hladem. A kdeže? Na hlad ještě nikdo neumřel. No, kupte si. Je to vážně čerstvý olej vyrobený od mé sestry a ode mne. Voní jako láska a zvláčňuje je kůži a hodí se i k pečení. A dneska, ale jen dneska jsou tři za cenu dvou. Růženko, přestaň už. Vždyť jsem teprve začala. Už jsme všecko prodali. Vážně? Ano. Co tu krákoráš? Co je to? Nejjemnější růžový olej, pane. Nejsem pán. Kdo potřebuje růžový olej, když nemá co do huby? Moment. Aspoň si přivoňte. Co za něj chcete? Dva groše. Moje poslední. Máte milou, pane? No jo. Asi vím, komu to dáma. Tak si to nechte a kupte si chleba. Dobře si udělám. Jeho výsost, princ! Podíváme se na něj. Vážený lidé, sýpky jsou prázdné. Avšak král obětuje svou pokladnici, abychom mohli koupit osivo. A vy mi sepište přesný seznam toho, co sedláci potřebují. Jenom klid, klid maličký. Umíš to báječně s koněmi? Nejen s koněmi. Ano. Taky s jezevci, srnami, prostě s lesní zvěří. Ach, tak. Jak se jmenuješ? Sněženka. Sněženka. Můžete mi laskavě pustit ruku? Ani mě nenapadne. Pojď, Sněženko. Zahrajte skočnou! Smím prosit? Vypadá, čeká vás brzy velká svatba, že? Kde jste se tu vzal? A kdo vůbec jste? Já jsem jenom skromný, i když bohatý kupec, obchodující s celým světem. Ne, díky, nepotřebujeme nic, rozumíte? Jak jsem slyšel, chcete svůj šanc promrhat, tedy použít na osivo pro lidi. Báječný nápad, ale považte, co zbude. Nada, niente, enise. Ničevo, nic. Prince takhle neoženíte, o zajištění na stáří ani nemluvě. Král bez pokladu je jako... To si prostě nezasloužíte výsosti. A co tedy navrhujete, pane? To je správný postoj. Ano, jste muž činu a proto navrhuji. Nechte poklad pracovat za vás. Ať se zmnoží, zdvojnásobí, strojnásobí, zkrátka svěřte ho mně. Řeknu jen amsterdamská burza. Maximální zisk, žádné riziko. Žádné riziko? No,
Proč váháte, můj králi? Jsou rozhodnutí, která je třeba učinit podle citu. Nechcete být králem všech srdcí. Musím zpátky domů. Jakob. Kde tě najdu, Sněženko? Na konci lesa v chaloupce vedle staré trpasličí jeskyně. Nemůžete jí minout. Najdu si tě. Žádné plané sliby. To je vše, co zbylo z královského pokladu. Na pár akcí to ještě stačí. Otče! Otče, kde jsi? Můj syn, je to důležité. Ty děti, počkám tady. Neuhádneš, co jsem právě učinil pro náš lid. Zvětším poklad na dvakrát, ne na třikrát. Řeknu jen amsterdamská burza. Ne. Ale on chce poklad zmnožit. Ne, otče, nechce. Možná toho skřeta ještě chytím. Slůvko. Můžu za to, že je král takový najíma? Mlč, skrčku, a vrať mi ten poklad. Neřekl jsem hloupý, ani blbý, ani totálně mimo mísu. Mohl jsem to říct, ale neřekl, he? Smlouva je smlouva, ne? Zmiz. Jak si přeješ, princátko? Šupin plný je můj vous, jako by mě do kous. Nechci mít a nechci spát. Prince se jiným bude znát. Kdo je největší? Já. Kdo je nejchytřejší? Já. Nevěřím, že jsme všecko prodali. Byla to hračka. Ano. Bylo to nádherné. Chci každý den do města, chci jít ještě mnohem dál. Chci prodávat, chci jezdit, chci poznávat svět, Sněženko. Chci, aby se všecko změnilo. Ne. Přeji si ano, přeji si ne, vše zůstane, jak to je. Přeji si ano, přeji si ne, ať si na mě vzpomene. Cítím, jak láska má
převelikou moc. Tak můžeš jít klidně spát tam, kde lišky dávají dobrou noc. Kdo je neporazitelný? Já. A kdo se stane vrchním skřetem? Já. Jen honem najít sluj. Co je to? O co ne? O, trpaslík. Já myslela, že už žádní nejsou. O, hned takový obr. Jen jsem se nemil, přicházím v dobrém. Co chceš? Chci koupit chaloupku za dobrou cenu. Jeden zlaťák. Za tuhle větrem nachýlenou chatrč. Je to sice trochu moc, ale nechci škodlit. Dobrá ženo, vezmi si peníz a jdi si po svém. Chceš jen jeskyni? Je mi líto, dům není na prodej. Proč hned tak nevlídně? Vypadám snad jako sprostý zloděj. Ovšemže. Možná, že vypadám jako sprostý zloděj, ale měl jsem hrozné dětství. Jenže ty vypadáš ještě hůř. Vypadáš totiž chudě. Ještě chuději než chudě. Ano, válka ti všechno vzala. Obchody nejdou. Jak chceš, aby tvoje holky přežily zimu? Tak naposledy. Dům není na prodej a teď zmizni. Rozumím, chceš smlouvat. Co takhle? Dva zlaťáky. Pět? Deset? Dvacet? Ne. Padesát? No. Sto? Dvěstě? Hodně, hodně! Ještě uvidíš, však uvidíš. Šupin plný je můj vůz, jako by mě někdo kous. Nechci vít a nechci spát, tahle škatule se má všnežem stát. Skřete, ty to nechápeš? Tvoje kouzlo za keřem nepůsobí. Já chci tuhle sluj, to přece... To hnusné trní. Já se vrátím, skřet se nikdy nevzát. Jakoby to křičela nějaká strápená duše. Podle mě spíš medvěd. Medvěd. Myslíš, že se o nás máti bojí? Ne. Ví přece, že se v lese vyznáme. Byl tak rozpačitý. Jsi zamilovaná, sestřičko. Jsi zamilovaná. Třeba má bratra. Nechci prince. Chci poznat svět. Růženko. Myslíš, že mě Jakob přijede navštívit? Byl by blázen, kdyby nepřijel. Je tu někdo? Pomoc! Spása se blíží. Co to tak řveš? Uvízl jsem tady. A kdo pak jsi? Kdo pak jsi? Slyšel někdo něco hloupějšího? A vidíte před sebou třípatá čapka? Představovala jsem si trpaslíky trochu jinak. Asi menší? Můžu za to, že si můj tatík trpaslík nemluvil o bryni. Budete tam stát věčně? Nechcete mi pomoct?
Co pak se stalo? No, co se stalo? Vykul pořádně oči, hloupá huso. No, zachytil jsem se. Jsem chudák, skřítek bez domova, bez pokladu a sluje, co měl trošku smůlu, ak jo. Bez pokladu? A co je tohle? A to nic není, prcky pryč. To se vás netýká, zvědavkyně. Sněženko, víš, co otec vždycky říkal o trpaslících? Ale tenhle je v úzkých. Jo, hodně v úzkých. Dobře. Hned to bude. Ne tak hrubě, smím-li prosit. Oje, takhle to nepůjde. No, tak něco vymyslete, bledulinky. Pozor! Ruce pryč, nohy pryč, všecko pryč. A ne! Zatracené vrány, vyroštěčky, co se to provedli. Můj krásný vous. Vždyť zase doroste. Co ty víš o vousek? Co? Koukejte se mi ztratit z očí, jste odporné, sprosté a šeredné, šeredné a sprosté. Až já vás zase potkám, tak něco uvidíte, to teda uvidíte. Běda vám. Prostě neumí pořádně vyjádřit svůj vděk. Tady jste konečně. Máti, bylo to skvělé, všecko jsme prodali. A já jsem tančila s princem. A osvobodili jsme trpaslíka. Ano. Vy jste potkali trpaslíka? Mhm. A? Byl neškodný. Aha. Měla si vidět, jak princovi popletla hlavu. Úplně ho uchvátila. Jak se mnou vířil, sevřelo se mi srdce tak, jak jsem to nikdy nezažila. Znáš to, máti? Přirozeně, krásný pocit. Jo. Ale může taky hodně bolet. Neměla by si sdělat velké naděje, Sněženko. Je to princ. Jistě přijede. Zapomněla si lžíce? Ano. Máti, co je tam za městem? Na co pak myslíš? Někde přece musí končit a co je za ním? Nástrahy. Nic než nástrahy. Nástrahy. Nádhera. Prvotřední úkryt. Postačí, než najdu jeskyni. Snad neucítí poklad. Ne, určitě ne. Nebo ano? No, nejspíš ne. Nebo ano? No jasně. Medvěd musí pryč. Medvěd musí pryč. Hopla! Šupin plný je můj vous. Jakoby mě někdo kous. Nechci vdít a nechci spát. Já bych chtěl rozjímat. Zatracené buci fousy, co se děje? Sedláci našli v lese meč. A Jákob? Ani stopa. Jeho kůň se vrátil sám zpátky na hrad. Neměl jsem ho nechat odjet. To všechno jenom pro moji lakotu. Jsem špatný otec. To není žádný problém, Výsosti. Dovolte, abych se představil. Mé jméno je Don Carlos de Ros Primero de Inspección. Co vás k nám přivádí? Plním hlavně diplomatickou misi a procházím vaši překrásnou chudou zemí a co fleše nespačím. Skřeta. Cože, skřeta? Ano, chci ho přirozeně zadržet, zajmout. Ale ten fousatý všema se promění před našima očima v medvěda. Komplex méněcenosti. Prostě štět je malý a slabý a chce být velký a šilný. Logicky? Logicky. A princ Jákob? Zajal ho medvěd. Bez šanc.
Ale žádný problém, vyšosti. Stačí jen vyžidit medvěda a princ bude volný. Ano. A jak to? Sešel jsem to sám. Tak dobře. Půjdeme lovit medvěda. Ale výsosti, dávám poníženě k úvaze, že žádného královského lovce bohužel nemáte. Je tedy na čase, abyste byli trochu k užitku. Tímto vás jmenuji královskými lovci. Co? To snad možný, to snad. Ale výsosti. Žádné ale, zahálka skončila. Vyrazte, ulovte medvěda a doveďte mi prince naspět. Geniální plán, Uli. Postoj, pánové. Nešlap mi na nohy. Všechno je otázka postoje. Kdo spatřil tohoto medvěda, dostane odměnu ve výši 1 zlatého. Šmiky šmik, růže fik. Už to kují ve své sluji. A pak se v ní pěkně navždy usadím. Já vím, čarovné růžové trní. Volné sluje pro volné skřety. Já přijdu a najdu si cestu. Zatracená ryba! Blbá ryba! Co je to? Co to má být? Není to náš vousatý přítel? Ten se špatnými manýry? Moc tipné. Nevidíte, že jsem v úzkých? Snad nelovíte vousem. Nebo si ho myjete? Potřeboval by to. Nač ty ležvásty? Ryba se mi zakousla do vousu a nechce mě pustit. Vidíte, ne? Já neumím plavat. Co říkáš, sestřičko? No, co je? Můžeš mi pomoct? Nebo se upejpáš? Tracená vrcha? Trvá ti to dlouho, bezcitná náno. Růženko, pomoz mi, nemůžu vyprostit ten vous. Hned to bude. Co? Už zase? Jo, ruce pryč, nohy pryč, všecko pryč. Ne! Udělali jste to zase, opravdu jste to udělali. Vy křivonohé vrány, jste zákrzné a zprosté. Říká se děkuju. Ha! To bylo naposled, co jsem vás prosil o pomoc. Naposled! Už na mě asi dávno zapomněl. Sestřičko, co to meleš za hlouposti? Kdo by na tebe mohl zapomenout? Nehýbej se. Vůbec nevypadá nebezpečně. U medvědů jeden nikdy neví. Tváří se smutně. Udržujte krok! A zpívat, pánové! 3, 4! Jede lovec kurfalce hlubokým zeleným lesem. Co vy jste zač? My? Jsme královská lovčí garda a štveme medvěda. Halali? Medvěda? Nestarejte se jemno, slečno. Medvěd už je vlastně zkompostován. Halali, pánové! Halali! Já zaduji na roh. Halali! Jede lovec kurfalce lovit medvěda.
Jede lovec kurfalce hlubokým zeleným lesem. Jede lovec kurfalce. Neboj se, sestřičko. Ti tupci medvěda ani okem nezahlídnou. Pomoc! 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 Co je tohle? Co je tohle? Vypadá to jako železa, taky to jsou železa. Lovci je položili všude v lese, protože se bojí medvěda, víte? Železa, to je hrozné. No, to je hrozné, protože se na nich chytnou ubozí nevidí trpaslíci. Tak co bude? Pomůže mi někdo. Jen když to nedá práci, co? Opatrně. To je na nic, taky jsem to zkoušel. Nejde to. Jak to, že to nejde? Stará osvědčená metoda. Co? Zmizni! V žádném případě zbláznila jsi se! Sklapačku! Ruce pryč, nohy pryč, všecko pryč! Zase jste to udělali. Vy hnusné pihovaté rošťačky. Stačí? Ne, ještě dlouho ne. Já se vrátím a zaberu vám tu vaši chatrč. A pak ji zapálím a přijdete obsy střeši a pojdete hladem. A pak uvidíte, co to je. Hnusně a zprostě ubližovat trpaslíkům. To musí zmizet. To je všechno, co jsme našli. Skvěle. Ale řekněte mi přesně, co ten skřet říkal. Že nás bude mrzet, že jsme byli hnusné na trpaslíka. Vyhrožoval vám? Je to jen trpaslík. Zajímá ho jenom jeho vous. Přirozeně. Ten vous je jeho největší poklad, proměňuje jim sebe i druhé. Tak proč neproměnil nás, když tolik zuří? Jo, asi má vous už moc krátký. Toma. Přesto bychom ho neměli podceňovat. Prozatím se nehnete z domu. Co? To je podlé, máti. Je mi líto, ale teď to bude v lese nebezpečné. Výsosti, ten medvěd, tedy skřet, se zdá být moc šikovný. Jste neschopní. Všichni do jednoho. Ale exponovali jsme železa, která... Jen žádné výmluvy, dvorní rado. Chci zpátky svého syna. Buď ulovíte toho medvěda, nebo vás všechny nechám zavřít do žaláře. Zapte medvěda! Zapte medvěda! Zapte medvěda! Zapte medvěda! Zapte medvěda! Zapte medvěda! Tamhle je! Nenechte ho utéct! Střílejte! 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 Za ním! Běžte! Někde to musí být! Za chvíli ho máme! Už ho skoro máme! Jakobe? Tímhle by to mohlo jít.
Teď to bude bolet. Lovci, určitě šli po stopě. Musíme ho schovat. Schovat? Vždyť je to medvěd. Otevřte ve jménu krále! O, vzácná návštěva. Co vás k nám přivádí, velcí páni? Medvěd, dobrá ženo. Ráčil se uchýlit do vašeho domu. Medvěd? Do domu? Nebuďte směšní, to bych si určitě všimla. Přesto se zdá, že stopa krve vede rovnou do vašeho domu. I psolorum se tu také nachází medvěd, kdybyste laskavě dovolila. Tady prostě není. Je zcela na mě, abych to inspicíroval. Ustupte stranou. Můžete se prokázat? Prokázat? Ano, nevím, kdo jste. Možná, že jste jenom převlečený trpaslík. Máte mě snad za skrčka? Mě za skřeta? Tedy nyní finitum punctum. Halali? To bylo. A co? No přece tamhle v té truhle. Tam? Oh, jenom staré krámy. Vstaňte, šup, šup, otevřít rychle. Vážně si myslíte, že jsme sem schovali medvěda? To je skvělé, mladá dámo, vážně skvělé. Schovávat medvěda, nesmysl. Ha, opravdu skvělé, sežral by vás. Tak vidíte. Co když se ale tady někde ten medvěd ráčí ukrývat? Cum principo et cetera. Musíme všechno prohledat. Tak prosím, ustupte stranou. Neříkala jsem vám to? Jak to vypadá? Zdá se, že tenhle dům je jaksi medvědu prostý. Pánové? Máte velké štěstí, že jsme přišli. Můžeme klidně spát. Halali! Halali, halali, halali! Vzduch je čistý, můžeš vylézt. Už mnohem líp. To je dobře. Jdu pro matku. Ty jsi medvěd můj, věrně při mě stůj. Když hledím na tvou líc, jsem sama čím dál víc. Já jsem mu své srdce dala, oči své jsem proplakala, čím dál víc. Co ti mám jen říct, když hledím na svou líc, chvíli smutná je, a pak
zas roztaje. Pak slyším kroky u dveří, já jdu mu šťastná otevřít, ale jsi to ty, jsi to jenom ty. Puknu. Tančí tam vesele s chlupáčem. Motovidla. A kdo ještě nemá zluj? Já. Není ti nic. Sněženko. Nic se nestalo. Jaké pak nestalo? Medvěd je divoké zvíře. Nepatří do domu. Medvěd se uzdravil. Ať se vrátí do lesa. Ne, počkej. Až se někdy provdám, ať je můj muž stejně silný a vlídný jako ty. Máti, můžeme jít s tebou aspoň na trh? Dnes ne. Radši zůstaňte doma. Vy mé růže. Polínko! Žádné tu není. Asi budeme muset na dřevo. Růženko, to přece nesmíme. Já jen myslela... Kdo teď využije příhodnou chvíli a uchvátne sluj? Já. Šupin plný je můj vous, jako by mě někdo kous. Nechci bdít a nechci spát. Chci se orientálcem stát. Ty zatracené pocifousky. Bude o nás mít starost. Ale Sněženko, myslíš, že by nás matka nechala jít? Chci mít křídla, chci poznat svět, chci dobrodružství, chci... A cokoliv žádáte, dámy, vám bude splněno. Odpusťte, že jsem vás vyděsil. Hasan al-Rashid, přicházím zdaleka. Zdaleka? Odkud? 25 000 mil z druhého konce. Co vás přivádí do našeho lesa? Vy, krásné slečny. Statečný princ Jakob se jmenuje, mi o vás vyprávěl. Jakob? Vy jste potkal prince? Kde? Hodně daleko, ale nesmím místo z bezpečnostních důvodů prozradit. Ošklivá rodinná historie, ale souží se pro vás. Děláte si legraci. Já to chápu, že nevěříte cizinci jako všichni. Pokoj s vámi. Ne, ne, počkejte. Předal byste princi Jakobovi vzkaz od mé sestry? No ale proč tak složitě? Pojďte se mnou a promluvte si s ním sami. Díky moc.
Díky moc, vzácný pane, za vaši nabídku, ale musíme si nejprve promluvit s matkou. Až zítra. Zítra už budu jinde. Zítřek je pro zbabělce. Teď nebo nikdy. Co vás může les ještě naučit? Na druhé straně světa je spousta objevů a divů. Magie, medicína, knihy a především láska. Musíte se rozmyslet, rozumím. Stáhnu se diskrétně zpátky. Sněženko, víš dobře, co si přeju, ale bez tebe neodejdu. Nějak mu nevěřím. Neboj se, jsme dost velké a ohlídáme se sami. Tak co bude? Svět je sice velký, ale času je málo. Tak dobře. Půjdeme s vámi. Nebudete litovat, krásné slečny. Nejdřív ale musíte něco udělat, abyste byli opravdu volné. No, je to jednoduché. Růženko. To přece nemůžeme. Ty růže vysadil táta. A tím na vás uvalil krutou kletbu, abyste nikdy nemohli opustit matku. Co pak nechcete být dospělé? Osvoboďte se. Šmik, šmik, růžefik. Půjdu jen, když půjdeš ty. Já taky. Kdo by to řekl? Oběd na jednou. No tak holubičky střihejte. No to. No co je? Ruce pryč, nohy pryč, všecko pryč. Růženko. Tak co je zase? Vy křivonohé vrány. Pukám z taky. Štvete mě. Vaše matka taky. Medvěd taky. A růžové trni taky. Ukaž. A střihejte a vy růže padejte. Růženko, podívej. Jakobe! Já věděla, že mě najdeš. Ne, tvé srdce našlo mě, Sněženko. Otci by se tohle nestal. Hned by trpaslíka poznal. Myslím, že vám budu muset o vašem otci něco říct. Měsíc potom, co odešel do války, přišel dopis. V něm stálo, že... Mati, my víme, že je otec mrtvý. Zjistili jsme to, když si pořád plakal. Ale bylo prostě hezké si představovat, že se jednoho dne vrátí. Vy moje růže. Co uděláme s tím pahýlem? Budeme potřebovat novou branku. Růže se postarají, aby se už nikdo nikdy neproměnil zpátky. Co když přijdou další trpaslíci? V životě ne. Já to nechápu. On to spackal, naprosto to spackal.
Zapomeňme na to, nechme to být. Kdo má dnes nádoby? No, teď vážně. Takhle to přece dál nejde, mějte přece rozum. Jsme všichni na jedné lodi. Týká se to nás všech. Jeden za všechny, všichni za jednoho. No tak, kdo má službu v kuchyni? A kdo jste vy? Gašpar. Bratránek Jakoba. Černá ovce rodiny. Proč pak? Aha, protože kašlu na život u dvora. Chci poznat svět. Už jsi někdy jela na velbloudu pouští? Já taky ne. Chceš si to vyzkoušet? Růženko! Tak pojď! Růženko! Růženko! Dobře, Sněženko. Jako v pohádce. Hey.